mě jenom držet a prostě mi ho dopřál. Takže hele, pro mě to fakt včera moc znamenalo, protože něco se pak změnilo. Já to vnitřně cítím, že jsem taky vnímavá na některé věci a velmi se prostě to obětí na tom gauči pro mě tolik znamenalo, že ze mě fakt spadlo spoustu věcí a spoustu prostě se to nedá popsat. Takže moc ti děkuju